Tak já nevím, tak si vezmu čtyřku, ale... Tak. Ať to rozjedeme. Ještě počkal, než přijde ten poslední. Au. To nebylo moc friendly. Thank you.
No. Pěkný, šesti lidé. Oh my god. This whole area is seeping with energy. Take a minute to get your bearings. No, vidíš? To máš za tři rany, ne? We're getting close. Keep moving. Jo, počkej, nám se ještě vrací tam ten šmulík. To je úplně jiný, než předtím, ne? Nebo to je ten samý? Člověček. Já jim napíšu. Tak ne. Tak jde.
My nemáme, jo, máme tam jeden barel, jo. To jsou hovada. Neříkej mi, že to by prskali někam jako na bose, jiný. Teď bylo jenom to je rost. Obado. Tak. I have a bad feeling about this.
Píšu, píšu, neboj. Okay. To není dobíhá. Ty vole, Karlo furt umírá. Já píče. Dobrý den. Dobrý den. Jak pak se máme? No, tak jako jo. Dáme si dvojčku pěkně. Jakou dvoječku? Jakože Wing 2. To jsem dobrý. Jako, za mě problém to zprocesovat, no. Sobota před sebou pěkně. Já přemýšlím, jestli chci investovat prachy a coiny do toho Harvest Templu nebo ne. Jako takhle, já kdybych to měl navíc, tak to do toho asi prhnout, jo. Asi je to velká dada na to, abych si řekl, no, tak jako nemám na to, ale ušetřím si na to. Zase tak by mě to nebralo, ne? Kdybych nevěděl, co s Goldama, tak jako... Což tak víceméně jako teoreticky, jako já tady mám prostě vymyšlený, co by jsem jako mohl dělat, ale stejně se s tím neposunu, protože nemám suroviny a nemám hlavně suroviny, že jo, nemám klavery, nemám nic, takže by to bylo na strašně dlouhou dobu. Tady jediný prostě co je, tak vlastně, když to budu chtít si to koupit, tak vlastně přijdu o veškerý misty coiny, co mám, s tím, že ještě budu muset dokoupit. Nějaký 400. A...
potom nebudu mít vlastně žádný, že? Takže bych zase musel nějakým způsobem nějakou zainvestovat do toho, aby jsem nějaký sehnal, protože jsem zjistil, jako, že sehnat misty coiny v dnešní době je teď extrémně těžký. Jo, no, my si musel takové všechno začít krásné rvenky. Za jak dlouho žije ta změna toho valutu? Za 2 týdny, mám pocit. No, tady to nemůžeš... No to nemůžete brát v potaz, protože ty special nesmysly, oni to upravovali kvůli... Jaký special? No ty special achievementy. Ano, ale to mě nezajímá. Ale tady to není napsaný. Pohodě, já jsem se taky rád zabavil. Je takhle, to máš na mysli. To napsaný není, to bylo napsaný v tom rozpisu, že vlastně? No, kdy co bude? Že víš co, když se resetuje ten valut, tak tam nejspíš zase budou misty coiny. Takže jednorázově se zase do oběhu dostane větší množství misty coin od lidí. A teoreticky by aspoň jednorázově zase mohla ta cena spadnout. To by bylo dobrý vlastně často nakoupit a... Ta cena nespadne, to tomu nevěřím. No tak jako... Slovenci, i když tenkrát změnili to s těma misty coinama, jak jim prostě cíleně jako víceméně srazili cenu, tak se to podepsalo za nějaký 2 měsíce. A to byla jakože dlouhodobá změna. Ne, v pohodě. Zas máš folko všechno na všech postavách. No jasně, ten tě tak zkazil, to je hrozný. Asi ale nebudeš jedinej, hele, co se takhle utrhnul. To vyjde, tak už někomu budu mít hotový, dneska za hodinu budu mít hotovýho otera. Budeš vydří kurvička, jo? Konečně budu mít vydříska. Potom, co jsem ho měl asi víc jak rok rozdělaný. Mě Falko rozhodl s tím, no, s tím pytlíkem na hlavu, protože už ho má taky, takže... Takže asi... Jako zní to dost jako dobře a bylo by to asi fakt jako dobrý pro prdel, ale říkám si, tyjo, co se mi to dělat? Tak jo. Tak jestli do toho jdeš, pane Kony, tak já to rovnou spouknu s tebou. Tak jo, dobře. Aspoň mě to nebude srát, že to že když mě to nebaví, by mě nebavilo dělat samotný. Já tady polubuju dostal. Bylo to. No konečně už jsem se vyhoubnul z toho finančního dna ve hře. Už jsem zase na 1000 goldy. Už je to zase veselý. To jsi prodal všechno. Hele, no prodali se ty ghosty a to mě víceméně jako vypustilo nahoru. Plus co jsem včera vybordel ten inventář. No jo, ten tvůj inventář. Já jsem teď kloní na nějakých 755. Mezi tím bordelem našel i nějakých pár infuzek a...
Já chodíš jsou úplně bez práce, to je. Když si chodíš, lidi chodí se jde a pak prodáš infusky a seš ten. To by mi jak infusky jaký museli padnout. Padnou, si koupíš za ty magnetajty. Ty pak prodáš. Ty šetřím, kdybych ty magnetajty potřeboval něco jiného. No asi tak no, jako já jsem taky kdysi předtím říkal, tyjo, mám jich plno prdel, bych měl za to nakoupit nějaký ty infusky a právě prodat. Ale v finále jsem rád, že jsem to neudělal. Tak mě to netrápí, já jsem to vyždímal na nulu a už teď mám zase zpátky 1000 magnetajtů, ono to nedá to rychle. Já teď mám kolik? Tak pokud zabiješ fulkýr, tak jasně no, ale jako tím, že vlastně nepotřebuješ fulkýr no. Ale jako teďka s tím, že většinou v těch veverkách aspoň zabijem jako tak, aby jsi měl 300 těch bodů, tak je to asi dobrý. No teď nějaký 16 něco. Jasně no. Já měl už přes 10 000, takže jsem to tam prostě mrdnul. Je mi to jasné. Myslím, že nedá. Dobrý. Vyhodit? Já myslím, že takhle přednastavit si můžeš jako dát frakty permana. Jako aby si to jako nastavil, aby se ti to tam furt spotřebovávalo, to asi nefunguje. Já to vyhodil. Jasně, no, zbavit se z inventáře, no, jasně. No, tak jo no, víme teda kde co máme dělat teda. Počkej, uděláme takhle. OK, tak si to vybavím. Jo. No. Podíváme schovat, jestli tam není něco zajímavého v Gemstoneu aspoň. Infinity Herald of Aurin, jo. Magic Volatile. Mad Scientist Mining, to jo. Myslím, že jsem asi ještě ani neviděl. Jo, co to je za greatsword, ten si nějak nevybavuju. Etched porcelán. Jo, ty klíče ve slově. To lutí dobrá, no. Turčka je taky dobrá, ty jo. Tomáš, už se k nám taky přidá? Já tak čekám na Nord. Toho, na Nordní, na Nord Drizzlewood.
Nic než to palkově bordelí, tak něco jdu dělat člověk. Nemůžu, mám antibiotika. Je to škoda, to mi povídej. To mi zase ten hezký fokus, tě. Kurně, ta torička je taky dobrá. Ty jo, ta věcka taky dobrá. Fakt lepší jak legendárky ty za gemy, kurva. Tak nasrání. Já si zase říkám, jestli to vůbec má smysl ten Harvest Temple dělat, když potom potřebuješ ještě další tři ty strajky. Takže ty říkáš, že ty bychom jako mohli zvládnout, jo? Hmm.
Tak jsem zpátky. Bylo to musel být bordel. To je jedna z důvodů, proč tak nějak mrdám na všechny ty eventy. Protože tam máš z každý eventu nějaký bordel jiný furt. Trubač. Pozor, je tady trubač. Já takhle myslíš. Kurva, bych si měl fakt předělat z toho noťasu ty skripty aspoň na hraní. Aspoň těch pár, co tam mám. Tak musíme ještě si udělat print screen. To bude verek. Jo. Aby viděl asi, že jsme připraveni. Ale by to bylo fakt dobrý za to něco naučit, no, ale... Bez skriptu nejde. Tak jako jde, ale asi záleží co konkrétně a... Pokud nehraješ normálně na nějaký nástroj, tak si myslím, že to asi... No... Jo. Viděl bych to asi jako stejně opodstatněně. Já se na to raději kašlat. Bez... s hudebním hluchem. No. Očekávám, že budeš ve vzduchu. Držím na jedný noze. To je balanc. Co káva? Toto je správně vybalancovaný čaj. Okej, tak až budeš na správném kontu, tak řekni a pošlím White. Jsem na to zvědavý, teda. Jo, mě to úplně irituje normálně, jak je to dobrý. Já jsem kupoval ty kandované věci, tak jsem se znesl nějak úplně tak sprdl aspoň 50 gramů, když mě to zaujalo. Pomelo. Bez přidaného cukru. Nebo jo, je vlastně s přidaným cukrem, jo. Ale... Tyhle... Tam není reálně žádný pomele, to je prostě jenom fakt ta šlupka a ta tlustá kůra, jakože ten vnitřek. Bílej, ta výplň, co bývá právě v pomelu, že tam prostě není reálně to žádná část vysušenýho toho šťavnatýho, prostě to je celý pryč, jenom prostě šlupka, to je vlastně biznis udělaný tyho na odpadu. Longar. OK. Chat, what? A jo, říkal, ty vole, kde už seš, ty jo? A se sportoval na jiný... No, co jim máme?
Ok, jdu na to pivo. Žerem všechno, co tady mají. Ty vole, on to se normálně seklo, když už jsem byl u čtvrtý osudu. Okay, dobrý, jo, musím se rychle zvednout. Žraci stávat, běžte chlastat. To bylo takovou dálku, jeho žraci. Ok. Ty vole, víš, jsou až úplně nebo tak, splněno. Tak, šedéčka. Tady je svíčka. Jo. Peanuts in bulk. Jeden stačí, jo? Takže jo, to máte splněný. Ano, oni se vsi půjde zbývý. To se nikdy nezdělalo, srdíčka. Myslím si, že budou podpolivat, tady už to je poslední. Nejlíp se to dělá na tom mase a na těch stolech, mně přišlo. Peanuts in bulk. Kolik jich potřebuju? Jeden prej. Jak se dostanu dovnitř? Tam. Kdybych konečně vytáhnul podvodního toho autíka. Vzhledem k tomu, že já furt mám udělaný ten achieve, tak mi to je jedno. Že nevytáhnu. Jo, já už nevím, že se potáhnem, já to čekám. Tečkem, oba to mám na Cčku. Takže šiče tady, jo. Takže nějaký krabíky teda.
Tak, co ještě? Líky boril, no. Sono. Ježišmarja, kdyby mi tam furt nepřekáželi ten PCčko, tak by to bylo tak krásné. No. Taky. Jo, tady mám rozdělený srdíčko, tady to bude rychlý. Rebecca and Tavis, Krypta, Kenton, Suppression, Defense, Nic. Já to myslím, že by se asi nejlíp dělala bez toho během nějakého eventu, ale to nás tady žádný ani není. Chicken feet. Plní samo to zrdíčko, jako. Hero point zrovna. Tady teda... Chicken feed. Žára slepice. Hej, co bude asi jeden z dalších počátků té vody. No, jako taky tady běhám jak idiot a nic moc zatím. Thank you.
Žampion nějaký, co tady máme? A to žralok nějaký. Let's go. No. Ještě jeden. Já mám polovinu. Takže, bída. Tak ne, tak ještě jeden. Co? Už plave. Hotovo. Tak už to mám taky hotový. Co máš? Almond, jo. Tak jo. To jsou prosím pěkně bandle. Mhm. Zvedaj se mi bandle. Škoda, že který? Ty jo. Aha. Medvědy zabijet, jo. Tak to nahrávám. Toto nebudu mít. Yes.
Ok, event. No je pohled. To už bylo mu srdíčko, takže on tak něčeho nehodá. Mám keš. Ještě trochu. Nemohu rád svíčka. Proto se mě úplně nechce dělat map Explore. Tak, to jsem. Je vole, tak to bych nevím. Určitě to Black Pigman, jde to koupit? No, já to mám si u sebe i toto možná. A můžu si koupit víc. Můžu si koupit víc pětníků najednou? Jo, tak to je super. Takže. Poučíc. Co? No. Že mám jenom 40 těch black pigmentů, nic víc. Jo, jasně. Ježíš, mám jenom 14 to black pigmentů. Aha, to je ten asi nejvíc chtěný. Aha. Kurva. Kramba. 14 je kolik? 26? To jo, 2,5 goldy. No, tak jo. Co to říkáš, Candy Corn Cops? Candy Corn Cops to je 1000 obyčejnek, že? Nebo je lepší to koupit rovnou?
celý stack. Justy. Myslíš ten Tower of Madness, jo? Polko. To je škoda. To mi nejde. Takže. 371. Ty vole do... Prdele. Proč mi ten score byl tak nejde? Jo, už ho vidím, smrda. Hustý. Kurva, nechápu, proč nemůžou ty udělat to, že v té aukci prostě by se zadal víc než jeden stack na to koupení. Kdyby to ulehčilo fungování té aukce. Tak jim nabídni, že jim to uděláš. Ne, Falko? By si potom byl součástí arena týmu a třeba bys tam jako mohl připrogramovat nějaký vyšší lak na nějakou infusku. Všem ostatním je jenom ne Peťanovi. Jo? Bylo jednodušší, než jsem čekal tohleto. Čo, kde se zase předělává ty korny? To nás lepej. Tady. Jo.